IZS – integrovaný záchranný systém. Síť, která chrání životy a majetek v celé zemi. Jedno číslo, 112. Jedno volání a rozbíhá se celý mechanismus. Policie, hasiči, zdravotní záchranná služba, 3 složky, 1 tým. Každá má svůj úkol, ale cíl je společný – zachránit životy. Dopravní nehoda na dálnici. Policie uzavírá cestu. Hasiči vyprošťují zaklíněného řidiče. Záchranáři bojují o čas. Minuty rozhodují. A proto fungují společně. IZS ale nekončí na silnicích. Je u požárů, je u povodní, při pátrání po pohřešovaných, u hromadných neštěstí a i v okamžicích, kdy hrozí celému regionu nebo státu. Tady není prostor pro chyby. Každý ví, co má dělat. Policie chrání, hasiči zachraňují, zdravotníci léčí. Spolu tvoří systém, který funguje pod tlakem. A to nejdůležitější? Za uniformami nejsou stroje. Jsou tam lidé, profesionálové i dobrovolníci. Muži a ženy, kteří jdou do akce ve dne, v noci, v mrazu i v dešti. Když uvidíte majáky a uslyšíte sirény, pamatujte, někde se bojuje o život. A IZS je u toho. Integrovaný záchranný systém. Rychlost, spolupráce, síla a jistota, že když přijde krize, pomoc už je na cestě.